Dobrý večer, vítáme vás na našem jevištním triálogu o podobnostech v lidových písních, více či méně náhodných. Já představím ty, které není třeba představovat, paní Hana Kochránková a Jiří Šlupka Svěrák. Já se jmenuji Michal Bystrov a jedním z mých oborů, nebo spíš koníčků, je historie písní. A vzal jsem si na vás sako, ale pokud nezačne hned pršet, tak myslím, že to nepřežiju, takže... On ten večer by měl být trochu neformálnější, než asi leckterá přednáška, kterou jsme tu slyšeli. A spíš myslím, že by to měla být pohoda. Doufám, že vás... A jmenuje se to? Překvapíme. Jmenuje se to On se rozlobil, orla v sobě vzal. A co to znamená, to se snad v průběhu večera dozvíme. Tak. Už máme hudbu za sebou teda. Jo, já jenom k tomu, když říká, že to má být neformální, bude tam hosti hudební ukázet, jak se tušíte. A některé, no protože Michal, to jsou strašně zajímavé věci, co on vyzkoumal, ale je tam spoustu textů, který já jsem třeba neznal ty písničky, které to jsou, který jo. Tak když se mě nezná, tak se mě složí. Tak jsem si prostě k tomu napsal písničky sám, tak já do toho budu koukat, tak mě na to občas spletu, protože to je to takový úplně nový, jo. Ale jestli to jsou kousíčky, ale všechno jsou to... A smějí zpívat. No, můžou zpívat, měli by to být pochopit, jak uslyšíte názvu u všech různých staropalských a moravských a takhle a z toho jsem schodil takový cucky. Tak jenom. No. Dobře. Nebudeš, ne? No, začal bych tím, že tuhle jednou jsem si pokolikáte už četl v knížce Lubomíra Dorušky a Zbyňka Máchy Od folkloru k semaforu z roku 1964. A tam je i jedna pasáž, v níž autoři srovnávají texty černošského blues a staropražských odrhovaček. A nacházejí překvapivě mnoho podobností. Tak například zpěvák afroamerického blues Štěničí bandy si stěžuje slovy. Měl jsem v šupleti kořálku velkou láhev a nemám nic. Štěnice mi ji vypily a pak mě kously, protože chtěli víc. A nyní to porovnejme s písničkou, která se zpívala v dnes už zaniklé pražské věznici Fišpánka pod Emauzským klášterem. Nejstarší veš na okénku kouří veržínko, jak tam přijdeš, musíš jí dát šťastný dobrý trop. Uvědomil jsem si, že při mnohaletém odkrývání zapomenutých dějů a souvislostí, ze kterých jsem vytěžil těch pár knížek příběhů písní, které tam vidíte na klavíru vzadu, tak jsem na takovou vzdálenou příbuznost písňových textů z různých dob a krajů narážel podivu hodně často. A teď nevím, šlo po každé o pouhou schodu náhod, identické životní zkušenosti lidí naprosto odlišných koutů světa. A nebo snad existuje pomyslná trasa, na které se za určitých okolností setkává americký, francouzský, německý, ale i moravský a český folklor. Rád bych, abyste si tu pasáž z Doruškovy knížky, o které jsem se zmínil, ostatně ta knížka je dost těžko sehnatelná, abyste si ji vychutnali celou. Takže poprosím Anku Kochránkovou, v jejímž podání budeme ten správný šmat. Ještě v době, kdy z cizineckého nebo společenského klubu na Střeleckém ostrově zaznívaly tóny importovaných sezónních valencí nebo bublin a kdy se moderní tance z prvních tanečních kluzů pro horních 10 000 rozšířily na módní čaje opáté, měla Praha i jiná střediska společenského života. Na Vlachovce v Kobylisích, na Mlynárce v Košířích, u Věrnce v Radlicích, nebo u Vonásku, kam chodila samá elita, samej prýma Tygl Pardal v hadrách Pepita.
Na první pohled se zdá, že tohle prostředí by mohlo mít leco společného s Chodím, do něhož americké velkoměsto nahnalo své černé občany. Jeho pepíkové, dacani, sídři, pasáci a vovečky by si mnoho nezadali s americkými Easy Riders, Jelly Rolls, Redman Mamas a Sweet Papas. Ani jejich bohatýrské historky se od sebe příliš nelišily. Ve frajerské písni, kterou snad kdysi vyslechl pederský u Babe Connorsové, se černý pardál majestátní postavy prochází výhružně po pobřeží a hledá konkurenta, který mu vpadl do rajonu, aby si to s ním srovnal. Nejinak to zřejmě dopadlo, když se pražský sekáč, kterému jeho frajerka vypověděla poslušnost, rozhodl, že půjde na Vlachovku dělat pořádek. On bude vystupovat začasté do textu a bude hrát tu sloku, tu dvě. Jestli budete po každé tleskat, tak zemřejší program můžeme zrušit. Černý zpěvák blues štěničí bandy si trpce stěžuje na své nevítané spolubydlící. Já jsem šupletí kořelku, velkou láhev a nemám nic. Měl jsem v šupleti kořálku, velkou lahev, už nemám nic. Pšenice mi vypily a pak mě kously, protože chtěli víc. No, to je šlupku v opus, tady můžete tleskat. Měl by asi plné pochopení pro starosti svého pražského kolegy, popisujícího domácí prostředí obávané fišpánky. Nejstarší veš na okénku, kouří veržínko, jak tam přijdu, musím si náš šťastný dobrý krok. Dvě frajerky z košířské mlynářky, které se tam prali, blůzičky na sobě roztrhaly, by si patrně dobře rozuměli s majestátní zpěvačkou blues prohlašující. No tady je to tak, že jednou teda to je ta, že jednou to může být ta zpěvačka blues, aby to zpívala možná takhle. Já jsem tlustá ženská, maso se na mě netrozřese, a když se třesu, vždycky na holka steky z hub nese. A nebo když to bude na tom Žižkově, jenom v těch plátce v Praze, tak možná. Já jsem tlustá ženská, a maso se na mě netrozřese, a když se třesu, vždycky na holka steky z hub nese. Podobných analogií bychom mohli najít bezpočet. Jistě, že by v polosvětě amerického velkoměsta našla svůj protějšek i slavná pražská Máňa, která je svázaná v koženém kabátu a do rána tiše dohoří. A nebo, že se i srtu harlemského dandyho jistě někdy splynulo objevné zvolání pražského sídra. Žádnej jinej než má milá, tam mi tu šrajtnofli vytroubila. A proslulá pražská padlá dívka, o níž píseň praví. Do nočních lokálů chodí se jen do noci, která padá do nich zajde, není pomoci.
že chodila do nočních lokálů. Už se to hrozně líbí. Do nočních lokálů. Ta pána chodila do nočních lokálů. Ta pána chodila, až se v tom jednom z těch lokálů konečně chytila. Až se v jednom z těch lokálů konečně chytila. Teď je to konečně pravda. Jakoby z oka vypadla jedna z dědiček nešťastného prostopášníka, která ve svém rodném jméně šla z tančírny do tančírny. Ne, šla do tančírny, z tančírny do bordelu a z bordelu kráčí teď k hrobu svýmu. Šla do tančírny, z tančírny do bordelu. Z bordelu kráčí teď k hrobu svýmu. No, tak z toho je snad jasné, co jsme tím chtěli říci. Lidi a písničky k sobě mají blíž, než si myslíme. A teď se teda podíváme na pár takových příkladů trochu blíže, déle. Mě vždycky zajímala zlidovělá skladba, která se jmenuje Careless Love. V Americe ji proslavil průkopník komerčního blues a jazzu William Christopher Handy, což je taktéž autor slavného St. Louis Blues. U nás v 60. letech 20. století se zpívala jako láska lehkomyslná. Jirko, hodně zpívala. Láska lehkomyslná. Láska lehkomyslná. To je láska. Tak. Já to nebudu rozebírat, co všechno se zatím zdále jde lehoučkým popivkem skrývá, je tohle teda hora, nevěra, vražda, skandál par excellence. Ale pro teď bude stačit, když uvedu, že ve druhé a třetí sloce se zpívá Once I wore my apron low, you'd follow me through rain and snow. Now I wear my apron high, you'll see my door and pass it by. Což znamená? Když jsem nosívala zástěrku, utaženou pevně kolem boků, pálil se za mnou v zimě v dešti. A teď, když si musím uvazovat mnohem výš, míjíš moje dveře, ani se nezastavíš. Yeah.
hol, zástěrka role, apron high, zástěrka vyžena. A teď střih. Stojím takhle na hrázi tálínského rybníka a na dřevěné tabuli čtu původní, a to bych rád zdůraznil, původní slova známé jeho české písně. Už se ten tálínský rybník nahání, dosahá vodička k samému kraji, dosahuje, cestičku zaplavuje. Vyjdi ty cestičko, vyjdi z vody ven, po tobě jsem chodil s mým kamarádem, chodíval ve dne v noci pro tvoje modré oči. Když si k nám chodíval, chodil si za mnou, nyní mé růžové tvářečky blednou. Sukínky se mě krátí, kdo mě mou čest navrátí. Sukínky se mě krátí, kdo mě mou čest navrátí. Přesně tak přece hořekuje ta samodruhá zpěvačka americké balady o lásce lehkomyslné. Tálín ležící na křižovatce cest do písku, Týna nad Vltavou a proti Vína, to se na mě místní nezlobí, to není nejkrásnější jeho česká vesnice, ale ten rybník tam má něco do sebe, to jo. Když se tálínský rybník nahání, správně nadhání, tedy napouští, sahá voda k samému kraji obou jeho hrází, zpevněných kořeny dvojité řady dubů. Od jižní hráze ke vsi vede pěšina a po ní chodili, možná, že ještě chodí, za děvčaty mládenci. Nás budou zajímat jen dva z nich. Jan Procházka, houslista z nedalekého Žďáru. Oni tam říkají ze Žďára. A jeho kamarád, klarinetista Martin Bláha z blízkých Maletic. Kdybyste tam byli, kdybyste měli ten vizuální dojem, viděli byste přesně, kde jsou ty vesničky, jak je ten mikrosvět, přesně byste věděli, jak ta píseň asi vznikla, kudy chodili. Písničku složili právě těhle dva. Otázka je, kde a jak. Prý je napadla roku 1840 jako 20leté. Kronikář s hezkým jménem Prokop Prokop ze sousedních Budičovic však příběh v polovině 20. století zaznamenal trochu jinak. Poprosím Hanku, aby nám tu vzácnou zprávu mezi tálínskými pětně předávanou z generace na generaci přečetla. Já jsem ji vyškemral, protože jsem měl v Tálíně spojku, která šla od domu k domu, až opravdu tu zprávu mi získala. Rád si poslechnu tu pěknou národní píseň Už se ten tálínský rybník nahání. Jak nám ji někdy rozhlas zaspívá, pro její krásu a lahodu a také proto, že byla složena v našem kraji, v nedalekých Maleticích u Protivína. Tu si vždy vzpomenu na ty staříky, kteří tu žili ještě před 60 lety. Ti dva kamarádi, kteří do té písně vložili kus svého mládí, byli později oba rolníky v Maleticích a dožili se vysokého stáří. Jeden se jmenoval Martin Bláha, zemřel roku 1900 ve stáří 82 roků, druhý se jmenoval Jan Procházka, zemřel roku 1898, když mu bylo 84 let. Procházka, který býval výborným hudebníkem na housle a který se svým kamarádem Bláhou do Tálína za holkou chodil, ten tu píseň složil. Tak to mám tedy ve svých poznámkách. Jiná verze praví, že Jan Procházka je autorem melodie, kdežto Bláha napsal text, taky mohli ty slova poskládat společně, my jsme jim tam nesvítili. Ale Bláha, nejen klarinetista, ale i skvělý zpěvák, měl potom ten nápěv upravit do valčíkového rytmu pro maletickou kapelu, v níž oba přátelé hráli. A podle Bláhovy nejmladší dcery Alžběty, která o tom zanechala svědectví, byla tato píseň poprvé veřejně hrána a zpívána roku 1877 na posvícenské zábavě v Selibově. Je to unikátní příklad české zlidovělé písně, u které opravdu můžeme identifikovat přesně všechny její autory a můžeme ukázat asi i na její hroby. Já vás nebudu unavovat nesrovnalostmi v údajích písmáka Prokopa, ze kterých vyplývá, že pokud by ti dva písničku složili v roce 1840,
tak by Bláhovi bylo 22 a Procházkovi 26 a pak by ovšem trvalo dalších 37 let, než svůj velký hit představili širšímu okolí. Tak to je jako těžko uvěřitelné, takže blíž pravdě asi budou ti z babiček a dědečků, zdejších starousedlíků, kteří tvrdí, že ta krásná skladba byla jen vzpomínkou na mladost. A Jan Procházka s Martinem Bláhou ji napsali teprve v době, kdy už jako švarní šedesátníci sedlačili v Malaticích. Já si teď uvědomuji, že to trochu zní jak Cimrman, že jo? Ale to fakt pravda. Já musím připojit, že existuje malá povídka od Julie Hůrníka, často recitovaná dětmi, jak prostě ten kluk nemůže za tou holkou a prostě neví, jaký oblouky a jde za kantorem. On říká, taky slož písničku, já to neumím. No tak se podívej kolem sebe, já už to neumím naspaměť, ale on říká, no já nevím, já bych za ní šel, ale když se ten tálínský rybník nadhání a teď to vlastně jako v dialogu odříká celý ten text, protože prostě ta píseň vyvíjá z té situace. Tak, tím končím. No, možná se zdá, že jsme odběhli od těch sukínek, ale já jsem si říkal, že to by byla škoda. Je zajímavé vám povědět, jak se s tím dalším. Dodal bych, že tady ještě v těch Maleticích založili ti dva kamarádi dechovou kapelu a pro její potřeby tu píseň upravili tak, jak se hraje dodnes. K jejím slokám časem přibyla ještě jedna fanfaronská od trombonisty Jana Študenta z Pasek, to je zase takhle kousek nad Tálínem do kopce, což je další teda taková jako obec v tom horizontu. Nás ale budou zajímat ty původní sloky, ty o těch modrých očích. Nemohu odolat, můžu něco přidat?
když to šlo ještě dál na sever, až do Prahy, a došlo to na Žižkov, tak se to zpívá velmi lidově po hospodách. Už se ten stalinský pomník naklání, dosahá fousama kletenský plán. Tady se nabízí utvrdit to, co si možná někdo z vás říká, jak je to s tím Tálínem, tak je to opravdu Tálín. Tálínský rybník. Talín neexistuje podle mě a Talín je prostě... A tak Jirka nám přespíval ten úplně úvodní text toho 19. století. Ten, který už dneska zná celý málo kdo. Ale v Tálíně ho znají. A také tam všichni dobře vědí, komu patřily ty modré oči. Odpověď zní: Marie Aně Kovářové, vyhlášené krasavici a dceři prvního rychtáře obce Tálín, Martina Kováře. Z poněkud nejasného textu, jehož smysl evidentně utrpěl tolika lety ústního podání, vyplývá, že někdo, a teďka si vyberte buď ten zamilovaný chasník nebo objekt jeho zájmu, vyřešil nešťastnou lásku tím, že se v Tálínském rybníce utopil. V Tálínském rybníce voda se pění, že mě opustil, moje potěšení vysokovlny hází, skočí nádobí z hrází. Tohle to se stává v lidových písních často a mě teď třeba na maně vytanula na mysli balada o Shenandoah, která je známá tím, že nikdo neví, co je toto ta Shenandoah, protože to si můžete vybrat. Je to řeka, je to údolí, je to název indiánského náčelníka, skutečného, anebo jeho dcery. Ale zpívá se to zatečka, nikdo to neřeší, že to nemá to žádný způsob. Když se oženil tak náhodou se, abych se vzal místo manželky indiánského náčelníka. Takže jde o to, kdo kam skočil a proč. Ta mladíková motivace by byla celkem jasná. Holka mu dala kvinde, tak to zabalil. Ale ono to spíš vypadá na to nešťastné děvče. A důvod, proč by měla do té vody skákat ta modrooká dívka, se skrývá právě ve verši, aby jsme zpátky, sukínky se mě krátí. Právě on dodává písničce dramatický ráz. Žádný z jejich aktérů nebyl na americkém jihu. Neznal bluesovou metaforiku a přesto se těm dvěma jeho Čechům podařilo vyjádřit zcela identickým básnickým obrazem to, co dobře znali neopatrné dívky v deltě řeky Mississippi. Když jsem před časem s touhle metaforou vyrukoval na přednášce o migraci písňových motivů v Pražském národopisném muzeu, přítomná studentka filozofické fakulty, samozřejmě mnohem sečtělejší než já, mě informovala, že vysoko uvázená zástěrka či sukínka je poměrně rozšířený obraz užívaný i v moderní době. Nevím, i kdyby tak neponechte mé nevědecké okouzlení tím obrazem. Na rozdíl od skladby Careless Love, na jejímž pozadí se doopravdy odehrála reálná vražda ze žádlivosti, v případě dramatu na hrázi Tálínského rybníka byla ta skutečnost mnohem prozaičtější. Ve skutečnosti si nikdo život nevzal, ať nám píseň tvrdí cokoliv. Poslyšte, jak zní závěr tohoto příběhu knížce, kterou připravuji na téma českých lidových skladek. Takhle se to tam sformulovalo. Mařenka Kovářová do rybníka neskočila. Odešla sloužit na faru do Hrmany. Načež se vdala do Štětic za bohatého sedláka. A máme Marišu. Dožila se dlouhého věku a je pochována na hřbitovku u hermanského kostela svatého Jilína. Její nápadníci Jan a Martin byli pohřbeni v Myšenci, tam přislušeli farnosti. Kdo by však hledal její hrob, bude mít problém. Místní hřbitov je totiž plný procházků a bláhů. Zprvu snad naši muzikanti spali svůj věčný sen na jiném, dnes už zrušeném hřbitovku u kostela svatého Havla. Později mohly být jejich ostatky přeneseny na hřbitov nový. U zdi se nachází jeden z nejstarších náhrobků,
jenž podle některých označuje místo odpočinku Jana Procházky. Kdo ví, kdo ví. No a já ještě znám jinou jeho českou. No. To je taky. Já to spojím s tím Kerlesa, to je hezká. Koníčky kříluju sám, trápí mě, že s ním líhá, bez snání zasouhladí. S kým by se líhá? Lámo, lámo, kérna, díval se naprosto zděšeně a říkal, tak podívej se, ten tvůj Bohoušek, to nemůžeš dát pozor, neříkat to, jak to má být, podívej se, jak tady roztřískal ten hořek. A všude byly větve a prostě spourážený ty. No a taky to odnesla semenická lípa, že? A to jsem, za to jsem nemohla já. Tak já to vrátím zpátky do staré Prahy. Teď stejně jako nad schodou básnických metafor v písničce z jižních Čech a v songu z hlubokého jihu Spojených států, žasnu i nad ojedinělou souhrou sloganu Oh love, oh careless love a refrénu naprosto odlišné české lidovky, kterou zmiňuje Karel Čapek ve své slavné stati Písně lidu pražského.
Představte si, že v té české písni se zpívá o lásko, lásko Fórova, což je náhoda, ale krásná. Pro větu lávo, lávo, kvesla, ideální překlad. Ostatně Čapkův příspěvek k problematice staropražských odrhovaček, otištěný roku 1925 v časopise Přítomnost, obsahuje ještě jiný prazvláštní příklad toho, jak si ty písně přes propast času, krajů, zvyků navzájem notují. Je to píseň, ve které chce nemocná dívka, aby k ní přišel ten, koho miluje, ale on už miluje jinou, tak nejde a nejde. Folklorní tradice, tahle scéna možná něco připomene. Co kdybych řekl jméno Barbara Eileen? Říká vám to něco? Je jedna z takzvaných childových balad, pozbíraných na britských ostrovech v druhé půli 19. století. U nás ji zpívala Eva Pilarová, přes tvář jí přitom splýval smuteční závoj. A zatímco teď jsme vyslechli píseň nemocné dívky, která chce, aby za ní přišel její milý, který už není její milý, takže nepřijde, tak tady naopak zrcadlově mladík jménem William umírá láskou dívce jménem Barbara Eileen, nechá pro ní poslat, chce, aby přišla k jeho smrtelné posteli a ona se dostaví na rozdíl od toho Čecha, ale řekne mu, že ho odmítá a když potom ten mladík zemře a Barbara Eileen slyší umíráček, tak pochopí, že teďka nadešel i její čas. Na vršku hory vysoké dvě dívky domov měl. Tu jednu každý všude zná, pod jménem Barbara Eileen. Byl měsíc máj, kraj rozkvétá, lístky se vánkem chvěly, jeden mladík však umíral, láskou té Barbara Eileen. Poslal k ní sluhu do města, kde bydlela čas celý. Ach, pojďte k mému pánovi, jste vy Barbara Eileen. Pomalu vstala a šla s ní, a když u lože dlela, nazvedla závěs, pohledla, jen umírá děla. Hledá paže, se napsála, aby jí pohladila, kvapně se od ní odtáhla, nechci vás prohlásila. Vzpomeňte si, když ve městě jste v krčmě připíjeli, s kumpány na zdraví všech žen, neznal jste Barbara Eileen. Obličej ke zdi odvrátil, rty se mu pozachvěli, vím, že vás víckrát nespací, už s Bohem, Barbara Eileen. Když k domu se vracel, za
zněl hlas zvonku zlého. Rozhlédla se a spatřila, že nesou umrlého. O má ti postel rozestel, hodílá je a měká, dnes pro mě zemřel William. Byla Barbara v překladu Josefa Hirschala, který vyšel v antologii, kulturní antologii Americká lidová poezie, opět Doruška Škvorecký, Doruška hlavně, z roku tuším 1961. A když budeme listovat dál tímto kulturním výborem, tak najdeme ještě větší soulad. Do oka nám padnou totiž Franzka a John. Populární dvojice z vykřičené čtvrtě města Saint-Cloud. A s nimi i tyto nesmrtelné verše. Franzka do lokálu vrazí, pryč, Johnny se šmrdolí. Ona křikla, neprchej svý lásce, si ctě odprásknu tvou vlastní pistoli. Se mi líbí, tvou vlastní pistoli. Byl jsi můj chlap, ale pil jsi mi krev. Johnny, popad svůj širák, ne, nestřílej má láska. To je další moment, který miluju. Ale Franzka kohoutek stiskla a kolt spustil ratata práske. Střelila chlapa, který jí pil krev. Náhle si vybavuju, že něco takového jsem přece četl i v úvaze Eduarda Basse k písním lidu pražského. Ta v Peroutkově přítomnosti navazovala na mnohem známější, i když ne nutně lepší stať Karla Čapka. Takže kde to jen bylo? Tady. On se rozmluvil, orla v sobě vzal, šamilence pod okýnko velí vyvolal. Revolver v ruce, nabitý pruce, dal jí ránu do srdéčko nověné milence. Ona vykřikla, Ježišmarja, proč jsem jen já přenešťastná, přísahu složila. Tak tady to máte. Revolver v ruce, nabitý prudce, dal jí ráno do srdéčka nevěrné milence. Frajer z pražské periférie vyřešil problém s nevěrnou dámou, nemlich stejně jako americký Frankie. Americká Frankie. Teď mi to došlo. Ačkoliv, člověk by si málem myslel, že tu vražednou zbraní tady není revolver, ale onen tajuplný orla. On se rozlobil orla, v sobě vzal. Význam tohoto dnes už zapomenutého slova je však docela jiný. Poučuje nás o tom Haškův Švejk, respektive vysvětlivky knihy, o nich Jean Merrick říkal, že je jich tlustěji knihy. Orla. Orla. Máme tu germanistiku někde. Co je orla? Orla. Slangově dovolená. U nás byl tak jeden takový nezbeda. Ten měl jet do Plzně k Landwehr nějaký koníček mašku, řekla si babička. Vol je od mojí neteře příbuznej. A odjel. A za týden už ho hledali četníci, že nepřijel ku svýmu regimentu. A ještě za týden se objevil u nás v civilu, že prej je puštěný domů na Urlá. Pan kaprál Kříž přijel do Prahy na Urlá a já jsem s ním tančil u kocanu. A on mě povídal, že prej ty tancuješ v Budějovicích u zelený žáby s nějakou pitomou flundrou a že si mě už úplně opustil. No, takže to nesedí až na tu pitomou flundru. Frajer si vzal na osudný čin, skoro se chce říct propustku z práce. Ránu do srdéčka pak skutečně udělala kulka, tedy aspoň v písničce, protože v životě tomu zase bylo jinak. Konkrétně pokud jde o Franzku a Johnnyho, my máme dokonce to štěstí, že existuje dobový článek, v němž je ten zločin do detailu popsán. Co tedy o tom případu víme? 15. října 1888
22-letá tanečnice ze St. Louis, Frankie Beckerová, probodla nožem, tedy nezastřelila, svého 17-letého milence Elena Alabrita, jenž měl poměr s jinou ženou jménem Alice Prayerová. Zpráva o tom vyšla v předním centristském deníku St. Louis Post and Dispatch. Brett zemřel o dva dny později. Frankie Bakerová u soudu prohlásila, že na ní zaútočila v sebeobraně. Byla zproštěna viny a zemřela až roku 1950 v portlandském ústavu pro choromysl. No, takže vlastně další polo happy end. No. Nebylo to tedy tak, jak ve svém skvělém českém převodu tvrdil překladatel František Vrba. Naposled viděl jsem Francku v té židli, co běhá jí prout. Čekala na schůzku s pánem a z vlasů jí kapal pot. To, že střelila chlapa, který jí pil krev. Miroslav Horníček v podobných okamžicích říkával, nekažme si dobrou historku pravdou. Proto nechme Francku, ať se smaží za to, co udělala svému Flinkovi. Když přece jsem s kočárem na gumových rávkách, s tou černou opratí, na krchov Johnnyho vezou a to nejlepší z něj se vrátí. Já se trošku bojím, že je to hrozně dlouhý, abych zase nepřijel bromy a blesky. No. Francka Johnny byl párek, ta láska tam měla břík. Byl jak bratra, sestra, ta fruna a její flink, byl její chlap, ale byl jí krev. Že Franska má dobrý srdce, to věděl Leda Gross. $100 nastřádala, byl její chlap, ale byl jí krev. Francka si v domečku žila, ne v žádným hotelu. Všecko, co Johnny mu dala, provendil s jinou v bordelu. Byl její chlap, ale byl jí krev. Francka si skočila sem na jednu pěnivou. Tlustýho barmana ptá se a neviděl s lásku mou. Byl její chlap, ale byl jí krev. Načni hrát, ať se kroutit, čistou ti nálej chci. Před chvíli tady Johnny byl s tou novou Alicí. Je to tvůj chlap, ale byle ti krev. Francka se vrátila domů pro žádný unterhold. Pod levým ramenem tiskla z ten šestiranej kout, aby střelil chlapa, který byl jí krev. Šla k hlavnímu vchodu a zvonek zmáčkla tam. A hned pryč se s nimi čoury, nebo vás tu rozsekám. Si to chlapa, který mi pije krev. Francka do lokálu vrazí, pryč čury se šmrdolí. Ona říká, neplakej svý lásce, sic po prásku tě vlastní pistolí. Byl jsi můj chlap, ale byl jsi mi krev. Johnny hned popad svůj slamák, ne, nesílí má láska. Ale Francka hned koutek stiskla a kolt spustil, ratata prásk. Střelila chlapa, který byl jí krev. Na pravý bok mě poprať, levej mám v plavu.
pravej bok. A když ho přivaný třikrát vytisk jí slzí, tak byl to můj chlap, ale pil jí krev. Jsem s dlouhou černou rakví, vemte si smuteční šat. Přivejte Johnnyho mámu, na krchov, kde Johnny spát, byl její chlap, ale pil jí krev. Jsem s kočárem na gumových hrávkách, s tou černou volpratí, na krchov Johnny lezou, a to nejlepší z něj se nevrátí. Existuje celá oblast moravských lidových písní, které se věnují kdysi velmi palčivému tématu postávání pod okýnkem. Kasník pozdě večer, po robotě, hospodě a tak dál, dorazí k domku, kde přebývá jeho vyvolená. A ta má v tu chvíli v zásadě tři možnosti. Pustit ho dál s rizikem, že se vzbudí matka, nebo vykouknout ven a zkusit mu noční akci rozmluvit. A do třetice ho milá může ignorovat. Okénko zůstane zavřené. Ale to je ta nejhorší varianta, protože taková věc se prostě nedělá. Když člověk celý den až do úmoru dře na cizím a těší se jen a jen na večerní povědaření. Národopisec a pedagog Jaroslav Mančel prostudoval důkladně chování chasy, to znamená mládeže, v mikrosvětě zvaném Zálesí, což je kraj na Českomoravské Vysočině mezi Jihlavou a Humpolcem. Jeho pozorování je místy šokantní. Takhle si český a moravský venkov minulých staletí běžně nepředstavujeme. Posuďte sami. Poměr hochů a holek dospívajících bývá značně důvěrný a neostýchavý. Všichni, domácí i cizí, si vzájemně tykají. Dívky bez postyku pouštějí hochy své do komory a i zvou je tam. To já mám ráda, to já ti nepovím, přijdi k nám z večera, až budu svlečená, teprve ti povím. Nebo? No, když ty si, já si to jsem říkal, jsem to napsal před těmi čtyřma dníma. Když ty, synku, chceš k nám chodit, nesmíš hned svečera přijít. Musíš dobrý pozor dávat, pod krovama necvakávat. Hoši přicházívají s kamarády nebo sami a přinášívají holkám i dárky. Cukrlátka, jabka, i dobrou kořáličku. Takové návštěvy milých nejsou krátké. Hoch se tam i vyspí, no. A roztoužená dívka si ho musí buditi. Spí, nedřímej, radši mě objímej, nespí, nedřímej, radši
ač mě miluj, když chtěl dřímat ti mou s doma, ostatní nespi, nedřímej, ač mě miluj. Často teprve přede dnem krade se z komůrky. Už je malá chvilka do dne, pojď má milá, vyprovoď mě, tam přes ten háječek, přes tu ráz. Pojď má milá, vyprovoď mě, už je čas. To je věta pro Šrampou Sobotku. Mládež spánku mnoho neholuje. Vohní pera, to jest ospalí, utrpí mnoho posměchu mezi hochy. A jestli dívka usluvší nečeká, hned jí hoch stíhá popěvkem. Nechci tě, má milá, seš tuže ospalá. Nechci tě, má milá, tuže tuže spíš. Já jsem včera k vám přišel a zase jsem odešel. Dal jsem ti hubičku, ty nic nevíš. To bývalo však jen důdkou nejlehčí, dívkám nejmilejším tak od hochů z Berouna, ale hoši z Drážďan, ty vyváděli holkám pospalým často nepříjemné věci. Svázali všechno šatstvo na pevné uzly, jindy vynesli ospalou z postelí třeba až na dvůr nebo do rybníčku a odešli. Mohlo se tak stát, protože ta mládež zde má dobré nervy a spí, jako když jít do vody. Takový volný život mívá ovšem také nezřídka následky. O nich zase vypravují písně zálesácké. Za to jedno vyspání dostala jsem snídani, že bude do roka kolíbání. Nebo? No mě tady ještě, tam je takový to vyspat, my jsme se dohadovali, tam je opravdu napsaný snídaní. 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 A já jsem říkal, to by někdo mohl posoudit, že to slovo teda existuje, snídaní jako snídaně. Jo. Jsou odborní, třeba vás asi tady vědět. Já myslel, že dostala snídaní třeba jako... Přes obě tváře. Že jo, No a tak jsem si říkal taky, že tam je zálesácká, takže by to mohlo být i takový... Za to jedno vystání rozdala jsem snídaní, že bude do roka kolíbání. Zálesácká kampi, že? Přijdu snad za tebou také na snídaní. To teďka argumentuju textem ze zítřka. A teď to nebo, že jo, tam je... Škoda je tě, má panenko, že jsem ti já zkazil svět. Když jsem zkazil, ať jsem zkazil, co je tomu do toho, však já musím počet vydat Pánu Bohu ze všeho. Jestli jste dobře poslouchali, tak víte, že kluk často do komůrky vlezl, ale v rozhodný okamžik ho přemohl spánek. A že pak ostatní na takového smolaře volali vohněpero, což je skutečně strašný. Ale už jsem to jednou říkal, uvědomme si, že mluvíme o časech tvrdé roboty. Ti chlapci, nebo spíš chlapy, byli sedření a vyřízení, chtěli jen trochu něhy. Načež nezřídka upadli do náruče Morfeovi. A tehdy přišla ke slovu píseň přemlouvací. Nespi, nedřímej, radši mě objímej, nespi, nedřímej, radši mě miluj. Když chtěl dřímati, moh z doma ostati. Nespi, nedřímej, radši mě miluj. Také tato oboustranná výčitka má svou cizojazyčnou paralelu. Její krásná francouzská skladbička Au clair de la lune, jež si mimochodem může připsat jedno světové prvenství. 9. dubna 1860, téměř 3 desetiletí před Thomasem Alvou Edisonem, je uchoval na historicky nejstarším zvukovém záznamu
pařížský typograf a vynálezce Eduard Leon Scott de Martin Bill. Použil k tomu přístroj, který nazval fonoautograf. U nás píseň známe pod názvem Vyšla luna bílá. Zlidovělý český text je dílem autorky knížek pro děti a scénářů komiksového čtyřlístku Ljuby Štíplové. Písnička zachycuje právě ten kruciální okamžik, kdy jeden z milenců toho druhého odmítne a neotevře. Vyšla luna bílá, nedá lidem spát. Otevři má milá, roztřál se mě hlad. Zmáčela mi šaty, rosa na loži. Otevři mi milá, pro lásku boží. Dohořela svíčka, oheň skomírá. Unavená víčka se mi zavírá. Ty chce nocí touláš, mně se nechce spát. Nebuď mě můj milý, jestli mě máš rád. U sousedu mají spát, tak spí si do dne bílého, ale nemysli si, že máš milého. A ty jsi zpíval, že ona říká, ty se nocí touláš a mě se nechce spát, ale ona zpívá, ty se nocí touláš a mně se chce spát. Mně se chce spát. A tohle je, se chce spát. To je ten problém. Zklamání z laxního přístupu té jížděl nadržený mladík své srdce a ona chtěla jeho duši, pravý Bob Dylan, tak to bývá trpké. Celá záležitost je prakticky neodpustitelná. Nemysli si, že máš milého. Proto by každé takové setkání mělo končit tak, jako v populárním love songu minulých staletí, který Karel Jaromír Erben eviduje pod titulem Vyprovázení. Svítaj, svítaj, svítáníčko, chystaj, milá snídáníčko. Vstaň, má milá vyprovodňa, už je malá chvilka do dňa. A já už zase myslím na předválečné blues a jeho předního představitele ze státu Georgia, úžasného krále 12 struné kytary Blind Willie McTella. Ten měl totiž v repertoáru také jedno svítáníčko. Jmenovalo se Mama Chain Long Four Day, což se dá přeložit asi jako už je malá chvilka do dňa. Já jsem před lety ve svém přepásnění zvolil lehonce opilý slogan Ráno stoupá do hlavy a Jirka Šutka Svojá vám ho teď doufám, že třízde zahraje. Vstávej, holka, vybudí se na spaní. Vstávej, holka, vybudí se na spaní. Po dvoře ti chodí blues a bledý svítání. Svítání je cesta, cesta z noční samoty. Svítání je cesta, cesta z noční samoty. Blues má moje košily a moje kalhoty. Blues mě táhne ke dnu víc než zemská tíž. Blues mě táhne ke dnu víc než zemská tíž. Let's
to musím souhlasit s Hankou, že ten verš po dvoře ti chodí blues a svítání, tak všichni, co jsme včera byli ještě ve 4 ráno na té zahradě, co teda je ještě hodně čerstvý pocit. No, dostáváme se čtvrté části a řekl bych, že takové nejpřekvapivější, protože zatím jsme si vyprávěli hlavně o příbuznosti v textech jednotlivých zlidovělých písní. A teď bych vám chtěl nabídnout jednu podobnost hudební. Vy sami pak můžete posoudit, zda se jedná o náhodu, anebo zda je možné, aby jediná konkrétní melodie ušla tak dlouhou cestu. Poslyšte, co o migraci písniček říká ten, který o nich věděl hodně, Eduard Bass. Putování písní je jako cesty hada na skále, ryby ve vodě a ptáka v povětří. Zřídka jen lze dokumentárně vyzkoumat jejich stopy. A přece jen zkušenost a úvaha poučují nás o některých zásadách, podle nichž se to v mnoha případech děje, a které aspoň vylučují falešný dohad. Jeden způsob přejímání melodií bych nazval horizontální. To je prostě cesta ze země do země. Typickým příkladem je německá vánoční píseň Otannenbaum, kterou považuji za nejpopulárnější melodii světa. Nejenže se rozšířila po celé Evropě. Němečtí kolonisté a námořníci ji roznesli po všech zemědílech a všude se jejich tklivý nápěv ujal. V Americe se z ní stala sentimentální vlastenecká píseň My Maryland a odtud přešla do Anglie, kde si z jejího nápěvu, a to patří k anglickým groteskám, udělali revoluční píseň Labour Party o rudém praporu. Jiné stěhování melodií je vertikální, od umělé panské hudby dolů k lidu a naopak. Když jsem v holandském Frýsku slyšel národní písně melodicky totožné s českými a přitom formy typicky barokní nebo rokokové, bylo mi zřejmo, že tato schoda přes půl Evropy byla způsobena jen týmž inspiračním zdrojem. Taneční hudby zámecké tedy. Hudební věda, pokud vím, se málo zabývá studiem těchto sestupných vlivů. Mnohem více ji zajímá postup opačný, kde se geniální skladatel inspiruje lidovou melodií. To se dálo velmi často. Příběh, který vám ve finále dnešního večera budeme spolu se Šlubkovým pianem vyprávět, je skoro neuvěřitelný. Začíná, respektive končí, u téhle písničky a divil bych se, kdybyste ji neznali. Jo, třešně zrály, zrovna třešně zrály, sladký třešně zrály a vlahej vítr vál. A já horám dále, jen modrej morám dále, slunce, který pálí tou dobou stádo rád. Píseň u nás samozřejmě zpíval Valdemar Matuška. Textař Ivo Fischer netušil, o čem je anglický originál. Jeho kolegyně Jiřina Fikejzová o tom vyprávěla. Když jsem se ho zeptala, proč vůbec nedbal na původní obsah, řekl mi, že dostal mizernou nahrávku, takže anglickému textu nerozuměl, podíval se z okna a už to bylo. Původní píseň se jmenuje Jailer, bring me water. Želářníku, dej mi pít. Jailer, bring me water, my throat is kind of dry. Nějak mi vyschlo hrdlo. Trestenec tedy tady prosí bachaře o vodu, o třešních to není ani slovo, už protože jak víme z rychlých šípů, na třešně se pít nesmí. My throat is kinda dry.
písničku považujeme automaticky za dílo neznámého autora. A přesně to byl její účel. Všestranný zpěvák a muzikant Bobby Darin, který roku 1961 v Americe natočil a ve skutečnosti i vymyslel, zkrátka chtěl, aby vypadala jako stará lidovka. Aniž by věděl, že kdesi ve střední Evropě existuje nějaký Valda, doprovodil se přesně v jeho stylu na banjo a za použití skromných prostředků rozehrál vězeňský song Par Excellence. Zde by můj výklad o této písni mohl končit, kdyby ovšem, kdyby staří muzikanti nedrnkali už dávno před rokem 1961, a dokonce před válkou proti severu, proti jihu, cynickou halekačku, která se na vlas podobá Darinově skladbě. Lidový popěvek Go Tell on Rody přežil do dnešních dnů díky zpěvákovi a banjistovi Pete Seegerovi, který se ji naučil od svého otce, slavného muzikologa Charlesa Seegera. První nahrávku pořídila už na jaře roku 1929 skupina Tar Heels ze Severní Karolíny. Text chladnokrevně sděluje: řekni teď Rody, že ta stará šedá husa chcípla. A příčina smrti? Utopila se v mlýnském náhoně, když se pokoušela stát na hlavu. Existují i verze se Sally, Patsy, Suzy nebo Diana. Rody, případně Rody nebo Roda, však z jakéhosi důvodu všechny přežila. Bobby Darin tuhle písničku evidentně znal a použil. Popěvek má černošský původ, zachovalo se svědectví jedné bývalé otrokyně z dob po občanské válce. A ta paní vyprávila: bílým dětem, o kterých jsem se starala, jsem před usnutím zpívávala Go Tell Nancy All Great Blues Is Dead. A jedeme dál. Hudební vědec George Pullen Jackson v roce 1943 porovnával písničku Go Tell on Rody s kdysi velmi oblíbenou salonní skladbou, která má název Rousseau's Dream, tedy Rousseau's sen. Ty dvě melodie jsou totiž opět skoro shodné a jedna by mohla vycházet z druhé. Jackson usoudil, že musí jít o náhodu, ale to, o čem se zmiňuje, vám přesto vyrazí dech. Melodie se všeobecně připisuje Jean-Jacques Rousseau. O tento předpokládaný zdroj se ovšem znalci přou. Prozkoumáme-li prapůvodní Rousseauovu melodii, v níž údajně vychází skladba Rousseau sen, vidíme, že se známý Francouz držel těch nejjednodušších melodických postupů, jejichž intencí považují lidoví zpěváci a zejména děti. Tak, co pro boha živého dělá v našem příběhu Jean-Jacques Rousseau? Osvícenský filozof, jen svými ideály pomáhal zažehnout oheň velké francouzské revoluce. Jenže Rousseau byl také spisovatel a navíc studoval hudbu a dokonce přišel s novou metodou notového zápisu. Celý život se považoval především za skladatele
a až potom zamyslitel. A teďka, samozřejmě, když tohle se člověk dozví, tak si říká, co by mohl být člověk jako on společného? Naprvé s americkou odrhovačkou o huse, která chcípla, protože se stavěla na hlavu v lidském náhonu. Potažmo s populárním hitem o zrajících třešních. Pan Jackson, z jehož závěru jsem citoval, také jakoukoliv souvislost předem odmítá, a ono není divu. Doveďme to do důsledků. Měla by snad osa začít psát písničce Jo, třešně zrály, text Ivo Fischer, autor hudby Jean-Jacques Rousseau. A měla by jeho potomkům, jsou-li jací, vyplácet tantiemu. No a vidíte, já si přeze všechno myslím, že by to tak bylo nejsprávnější. Na americké půdě skladbu Rousseau's Dream poprvé publikoval jistý pensylvánský vydavatel v roce 1818. Této úpravě předcházela londýnská varianta z roku 1812, u které skutečně nacházíme poznámku, že jde o variaci na starší melodii z pera Jean-Jacques Rousseau. Není to tedy žádný vymyšlený drop. Rousseauův sen byl jak v Evropě, tak v USA populární po celou polovinu 19. století. O tom svědčí řada důkazů. Byl opakovaně vydáván v sešitových úpravách pro pianoforte a téměř pokaždé s dovětkem John J. Rousseau 1752. V podstatě mám bych zapomněl, jak teda ten Rousseau sen vlastně zní a jestli se tak moc podobá třešní. V 1844 přichází zásadní vydání Rousseauova snu ve sborníku The Sacred Harp, obsahujícím náboženské chorály, které se zpívaly na jeho Spojených států v době před občanskou válkou. To byla strašně důležitá antologie, strašně důležitá knížka. Odtud vede přímá cesta ke zlidovění skladby na americkém venkově, tak jako si český lid přetvořil a přizpůsobil nápěvy z barokních kancionálů. Následné přejímání melodie do dalších zpěvníků se překvapivě kryje s výskytem černošské písničky o šedé huse. Známe řadu případů, kdy uměle vytvořená skladba doputovala k uším a duším prostých lidí, kteří ji pak často po radikálních proměnách včlenili do svého folkloru. Je to zdá se stejně častý jev jako využívání lidových motivů v hudbě umělé. Mohla podobným způsobem zlidovět hravá skladbička Jean-Jacques Rousseau. Prostý motivek, prý filozofa napadl ve snu, podle zlých jazyků spíš v těžké kocovině. A roku 1752 zazněl jeho opeře, či přesně zpěvohře, Le Devin du Village, vesnický věštec. Jednoaktový kus s pastorálním námětem začal Rousseau komponovat kousek od Paříže v lázeňském sídle Pasy. Tuto... Ano, čteš to dobře. Pasy. Kde měl dům jeho přítel a příbuzný původem ženevský klenovník François Messard. Tak to popsal sám autor vznik operky ve svém slavném vyznání. Pan Messard už dlouho tvrdil, že by mému zdraví posloužili léčivé prameny v Pasy. A vyzýval mě, abych se k němu přišel léčit. Konečně jsem návrh přijal, abych se trochu vymanil z městského ruchu a strávil jsem v Pasy týden či 10 dní. Prospělo mi to ani ne tak proto, že jsem tam pil léčivou vodu, jako spíše proto, že jsem pobýval na venkově. Messard hrál na violončelo a vášnivě miloval italskou hudbu. Jednou večer jsme o ní před ulehnutím dlouze mluvili, zvláště o operách Buffa, které jsme v Itálii oba viděli a jimiž jsme byli uneseni.
Když jsem pak v noci nemohl spát, dumal jsem o tom, jak by bylo možno vzbudit ponětí o tomto divadelním žánru ve Francii. Šlupka to byl neposlouchý. A když jsem se ráno procházel a pil léčivou vodu, složil jsem ve spěchu několik veršů a melodií. Melodii, která mě napadla zároveň. V klenutém altáně, který stál na nejvyšším místě zahrady, načmáral jsem si ty melodie na papír. Za 6 dní jsem napsal celé libreto, až na několik veršů, a načrtl melodie. Takže mi v Paříži zbývalo už jen složit malou část recitativu a provést celou harmonizaci. Musíme si přehrát i ten původní, úplně původní Rousseauův výkon. Pasáž, která nás zajímá a která skutečně připomíná jak americký popěvek Go Tell on Roddy, tak Derinovu písničku Jailer Bring Me Water, který je o třešně zrály, se nachází na konci třetí čtvrtiny zhruba 80-minutové pastorální opery Buffa. Nejde o árii, nýbrž o instrumentální kousek v rytmu lidového tance gavota, označený v partituře jako pantomima číslo 8. Předělům tohoto typu se říká divertissement, což značí, že jde o lehkou hříčku pro pobavení. Podle Rousseauových pokynů melodie doprovází tanec venkovské dívky. Tak prosím. Jean-Jacques Rousseau se sice dušoval, že lidé nenašli v mé hudbě ani nejmenší reminiscenci na jakoukoliv hudbu jinou. I také ale důvodně podezřívám, že když pobýval coby sekretář francouzského vyslance v Benátkách, slyšel tam na tuto notu zpívat benátské gondoliéry, takže Torquata Tasa a Ludovika Ariosta. Tak či tak je pozoruhodné, jaké oblibě se těšil ještě o 100 let později Rousseauův sen, což je v podstatě jen drobná úprava původní gavoty z Vesnického Věštce. Premiéra opery se konala 18. října 1752 na zámku ve Fontainebleau na kraji Paříže za přítomnosti krále Ludvíka 15. a jeho choti. Do Anglie se věštecký vesněc dostal už 14 let po svém vzniku. 2 roky na to na něj ve Vídně napíše parodii teprve 12-letý Wolfgang Amadeus Mozart. Dílko se jmenuje Bastien a Bastienka. Ludwiga van Beethovena některé pasáže z Vesnického věštce zaujmou natolik, že je přepracuje. To už má za sebou Rousseauova opera premiéry v Bruselu, Hágu, Stockholmu, Frankfurtu, Varšavě, Amsterdamu a tak dále. V New Yorku se objevuje kolem roku 1790 a do 30 let se rozšíří po celých Spojených státech nový klavírní hit Rousseauův sen. Třeba je to všechno jenom náhoda. Jo, přeště zrát,
sladký třešně zdály a vrahy výtrvá. A já k horám králi, těm modrým horám králi, sluncem, který pálí tou dobou stádo rád. Jo, třešně zdály, zrovna třešně zdály, sladký třešně zdály, a jak to bylo dál. Tam, jak je ta skála, tak velká bílá skála, tak tam vám holka stála a bourák opodál. A moc se na mě smála a znáky už se smála a zblízka se pak smála a já se taky smál. Jo, třešně zdály, zrovna třešně zdály, sladký třešně zdály, a jak to bylo dál. Řekla, že už dlouho mě má ráda, dlouho mě má ráda, dlouho mě má ráda, abych prej si jí vzal. Ať nechám ty svý stáda, že léta byl mě stráda, jen abych jí měl ráda, žil s ní jako král. Sladký třešně zdály, zrovna třešně zdály, a jak to bylo dál. A pokud je mi známo, já řek jenom dámo, milá hezká dámo, a zač bych potom stál. Ty můj nejsi, já mám svoji Gracie, svoji malou Gracie, a ty jsem srdce dal. Jo, třešně zdály, sladký zrovna třešně zdály, sladký třešně zdály, a jak to bylo dál. A já k horám dráli, k modrým horám dráli, sluncem, který pálí, zaznal svý stádo dál. Kdybyste chtěli vědět víc, tak možná se dozvíte z kníže. Já jsem si k tomu napsal ještě takový antiromantický konec. Řekl jsem si, kašli na svou Gracie, s touhle užívej si a do trumpety dej si, a odjel jsem s ní vdál.